LGBT Radio Break a tady se mnou Ondra, jako vždycky. Au, nezdy. Já nic. Ten spray. Víš, to byl ten spray. Takže, první schopnosti. První schopností Ying je vlastně support. Takže ukážeme si hned supportovací schopnost a je to tady tahle iluze. Takže spawni si. A teď Davida healuje a mě teď healuje ta moje. Jo. Ne. A vy tu iluzu můžete vlastně odpálit. Ano. A dát 500 damage. Jsem ji zachránil. A i sebe. Vlastně takhle můžete dát 500 damage, takže vy... Ano, a můžete udělat... Počkej. Sorry. Já můžu udělat takovou věcičku, že vy takhle tady položíte iluzi. A já udělám... Uip. Že vy se teleportujete tam na to místo, kde byla ta iluze. A tu iluzi portnete tam, kde jste byli vy. A pak ji jenom naštvete. No a vy vlastně máte takové zrcadlo, které dává 120 damage a když trefíte všechny tři, teda myslím, že těch pět dává damage, dává vlastně plošný damage a vlastně ona, když trefíte všech pět paprsků, nej, přestaň mě furt otravovat. Vlastně, když vystřelíte všechny, tak dáte bonusové poškození. Ne, když trefíte všechny. Ano, když trefíte všechny, tak dáte bonusové poškození a dáte jich to. Takže F-ková schopnost je to, že vy se můžete takhle teleportovat. Ano, a jak já už jsem říkal, můžete se teleportnout i místo toho klonu. Takže, ale taky můžete udělat takhle. Přestaň. Ne, to je moje healovaníčko, ne moje healovaníčko, moje. Moja. Hej, přestaň. Moja. No a vlastně, kvéčko jsou teda ty iluze. Fko se teda portnete. A už nic jiného než ulti nám nezbývá. Pravým tlačítkem to vlastně odpalíte tu iluzi. Čus. Já se jde, to se ště. Já jsem se teleportnul. A ti jsem se zachránil od tvojí iluze. No. Papa. Ale zachránil jsem i tebe. Papa. Já jsem nechtěl. Ne, škoda! Kámo, já jsem hrozný. Kámo, škoda, a já tam vedle tebe dal tu moji iluzi, ale ještě jsem ji naštval. Škoda, že nevybuchla dřív. No a Utina, já už ji mám? Jo, ty už máš. Je to to, že vlastně to je heal. To je heal? Počkej, já to vysvětlím. Je to to, že vy vlastně na místo, kde lidi byli z vašeho týmu, tak tam to dá takové jakože věci, takové jakože nenápadné ty, které nejdou zničit, a ty vlastně healujou a dva to, a dá, ne, nejdou zničit. Jdou, ono tam má nějaké životy. Ne, ale nejdou zničit. Fakt? A vlastně dává to 200 healů za půl vteřiny. Tak to ukážu první já, protože nevím, mě teď to. A dívej, že to fakt nejde zničit. Do toho střílet a nejde to zničit. Takže ne. Ale má to nějaké životy, to nechápu. No, právě to je podle mě to, jak to healuje. No, teď to ukáž ty a je to vlastně to, že vy dáte prostě ruku přes to zrcadlo, prostě. Kuti. A dáte to úplně, dáte to ke každému, jakože vašemu spoluhráči. No, na to místo, kde ten spoluhráč je. Na to místo, kde ten spoluhráč je, tak NE! Co mě zabilo, ta iluze? Iluze. LOL! Kamo, really? Já jsem to odpalila, mě se
ne, já jsem zrovna přebíjel. Kdyby jsem nepřebíjel, tak jsi mrtvej. Já věděl, že ty iluze si asi nevšimneš. Já jsem viděl, že jsi to. Ale že jako to je ještě v pohodě. A pak úplně, ne, já mám tak málo životu, tak rozumím, bez tak době. A pak jsem myslel, jako, že už vybouchla ta iluze. A vidíte, že mám úplně aim na nic. Jo, jinak mám úplně super skin, tak já ho ukážu. To, teď mě nezabíjej. Dívejte, já mám právě s Twitchový ten. Twitch zbraň. Jo, tohle je Bčko, ten, emote. Peace. No, já mám Twitchovou zbraň a modrý skin a nemám žádný bajspec, což je škoda. A to by bylo z dnešního videa všechno, dejte like, odběr, komentář. Sdílejte tohle video. Se s váma loučíme a čau čau. Čau čau. Ještě vejde pocem.